Svátky vám všem přeju, na fotkách se nerad směju, na fanoušky já jsem hrdý a já jsem nalazil svoje čtvrtý. Už vytáhla jsem své sánky, o Vánoci vytáhla branky, jsem dost dobrý, prej, cool, mám i vlastně včerý úl. Řeknu vám to upřímně, teď delší vlasy zdobí mě. Nač outfit mít furt sladěnej, když jsem pořád zraněnej. Nikdy nedával jsem matiku, teďka dělám taktiku. Chci být golman, já chci hrát, na své kluky musím řvát. Už je ze mě velký kluk, já hraju jako hromotluk. Chladný vítr, venku pičí, Sančo nás málo křičí. Postup ten mě uvítá, jsem Tomáš Urban, kapitán. Kdo na gol mě už nahraje, kdo koupí si mé bonsai. Při vzpírání čuchám k čpavku. Při fotbale leštím lavku. Já nejsem žádný abstinent. Já nejlepší jsem prezident. Kdo by to byl, do mě řek, že ze všech nejstarší mám věk. Já však góly dávám zas a zas, zlatavý mě zdobí vlas. Chválíte, už bylo dost. Snad nesním letos kapří kost. Praha, Madrid, Londýn, Riga. Už čeká na nás první liga. Jsme jeden muž, jsme hrdina. Jsme oranžová, jsme mašina. Tyhle verše nejsou fámy. Děkujeme, že jste s námi.